No, myslím si, že je to z toho důvodu, že je to v podstatě takový vyzkoušený model. Jednak je tam v Americe asi nejlepší legislativa, co se týče startupů, takže v podstatě, když tam otevřete Entitu, tak už máte k tomu celý balík dokumentů, který jsou v podstatě standardizovaný a nepotřebujete do toho moc investovat. Jsou tam vlastně největší investorský fondy, venture fondy, takže v podstatě pokud chcete nějaký reálný velký peníze, tak vám je tady ani nikdo nedá. A za třetí je to obrovský trh, takže mluví se tam anglicky. Takže pokud umíte čínsky, tak bych možná spíš navrhoval jít do Číny, ale to většina lidí moc neumí, takže, takže proto za Amerikanu.